Ahoj, jsem Maky a vítám se dalšího Robloxu tady s Vandou. Čau, a já jsem chtěl zamávat, bo to nefunguje. Dneska tady máme oby, kdy jsme žáby, prosím. Tohle první má být žába, což upřímně to tak nevypadá, ale skáčeme tím, že držíte space a skáčeme. Což je strašně originální, zajímavý, ale teda jako žába nevypadáme, což je divný. Nevím, k čemu bych to přirovnala, můžete to k něčemu přirovnat vy a nevím, prostě je to divný. Samozřejmě se je to mega divný. Ne. Nahoře nám ukazuje to, jak daleko jsme. Což ne, že ne, ale možná se mi to líbí víc, než když vždycky hrajeme nějaké oby, kde nemůžete... Nás to tak nemůže i odstrčit úplně. Jo. Skákat, to třeba nemám ráda, takže tohle je možná trošku lepší, ale uvidíme. Možná asi, když pak se dostaneme do nějaký vejšky, kde bude těžký skok, tak se mi to asi líbit nebude. Je tady strašně taková divná... Už vím, proč se mi to nebude líbit. Je tady strašně divně taková divná ponurá hudba a já musím jít až sem na začátek, protože jsem spadla. Teoreticky tady rozhodně bude jenom jedna cesta správná a tudy prostě musíme jít, jo? Kde jsou torčky, tam musíme je. Jo, tam musíš jet přesně tak, Maky. Ano, přesně tak, přesně tak. Já jsem spadl taky dolů, takže já už taky teďko hezky... Ne, ježíš! Ale můžeme si tady i měnit barvu, protože teďka tady jde nějaký maník a měl červenou žabu. Takový, spíše, mě to přijde spíš jako medvídek než žába. No, jako žáby to teda má jako daleko, no. Ty bogo, a teďka nám tady hraje tyho nějaký klavírní úplně jako... Virtuos. No, úplně jako, že... Co říkáte, tyho, my jsme na nějakém koncertu. A hrajeme žáby. Ano, přesně tak. Tady jsme se celkem sekli jako ve více lidech. Venda asi pravděpodobně je tady už někde u mě, protože si myslím teda, že je někde u mě. Tady se dostaneme takhle vejš. Já jsem tady přesně vedle tebe už. Dobrý. Ty krásno. Tady má týpek zelenou žábu. No vidíš. My jsme měli taky zelenou, proč máme modrou? Já nevím, proč máme modrou. Jako modrá je hezká, ale máme tady světlo a tmavou. Ty jsi tmavý, já jsem světla, všimni si. To je pravda. Takže každý možná má jako svoji vlastní žábu, jakože... Třeba když já nevím, umřeš, tak se spavneš jako jiná barva, nebo... Možná jo, ale umírat... Kvůli tomu nebudu. Já jsem úplně dole. Jo, tak to mě asi naštvalo. Teďka no tak dobrý, úplně od začátku, jo? Úplně od začátku, ty to bych nechtěla, já jsem teda 52 metrů, ale teda už to začíná být přesně špatný, kvůli tomu, že nechcete spadnout. Teda samozřejmě to Vendovi nezávidím, jo, ale ty vogo, to bych fakt nechtěla jít. Já doufám, že tady bude hlavně nějaký checkpoint, jo, máme tady studánku, prostě nevím k čemu, ale... Já si myslím, že určitě Maky nebude. Ne, já bych ale chtěla, aby tady byl checkpoint. Jako, tahle ta hra je na způsob jedné hry, co jsem hrál jednou na streamu, teď už nedokážu říct, jak se přesně ta hra jmenuje, a je tam o tom, že tam máš rytíře, který právě jde zachránit princeznu. A taky takhle skáčeš, že prostě držíš a jdeš jenom nahoru. Okej, my jsme asi žába, která se chce dostat do nějakého horního jezírka, kde jsme se třeba narodili něco, jako když se snažíme asi prostě jít někam nahoru a nevím, kam se jako dostaneme, ale byl, jo dobrý, dá se to tady opět, ty jako dobrý, teďka kam tam, ale tam nesvítí lampy, no asi jo. To byla díra, copak? Ty fogo. Ty jsi spadla? Ne, nespadla, a já už ale doufal. Jen tak jsem spadla. Už jsem úplně viděla, že se rozplácnu, prostě tam moje žába by se rozplácla někde dole. Na jakých seš metrech, koukám ty, já jsem blízko kousek u tebe teda. Já jsem 83. No já mám 70 totiž, já jsem tady kousek asi. Ty jsi nějaký rychlej. No, jako taky se říkám. Venda rychle skáče, jakože... Žába. A tady je nějaká hezká plandina, počkej, prosím, že to je checkpoint. 90, je tady i nějaký baráček, prosím, že tam je checkpoint. Ty vole. Možná jsem asi úplně na jednom a tom se mám teďko spadl jako ty před chvilkou, jo? Okej. Očividně tady nic teda není, jdeme dál. Pravděpodobně spadnu. Jo, takže jsem zase zpátky na 70 metrech, dobrý. Teďka jdem tady níž, ale jo, ten týpek, okej, tak jsem asi ne. Nejdůležitější je to, že nejdu úplně totálně od začátku. A my musíme jít teda tamhle nahoru, jo. Dobrý, pak až uvidíš takovou jakoby, no až tam můžeš mít nějakou tu planinku, pak úplně na konci nechoď dolů, ale nahoru.
Jo. Jo, tady prostě dva meníci šli dolů a teďka si myslí, že to tam jako vyskočejí. Nevyskočejí. Ale jsem někde. Kde jsi? Dávám Ečko, nevím proč dávám Ečko. Checkpoint 1! A já jsem zase spadl na tom samém místě. Já se to vykašlu! Checkpoint máme teda na stovce, máme tady krásný jezírko, ale jdeme se tady počochtat. Možná počkáme chvilku na Vendu, zda se mu to teda povede, či ne. Typuju, že spíš ne, ale dáme mu chvilku, jestli sem doskáče v podstatě a my se když tak pustíme teda na checkpoint 2. Po případě myslím si, že se tam nedostaneme, ale zkusíme to. Ty vole, já to seru, já jsem úplně dole. To si děláš srandu, ne, počkej, nejsem, 60 metrů, je to dobrý. Ah, bože, můžu tak dát zase od začátku, no, i když to jako od těch 60 metrů, je to furt lepší, než to, co byl, jsem byl úplně totálně od začátku. No, to věřím. Takže mám na tebe čekat? Jo. Dobře, čekáme. Ty vole, ne. Tak, Maki znova. Jako znova, jako když úplně od začátku? Ne, zase od těch 60 metrů. Jako, už to začíná trošku jako jebat, nebudu lhát, jo? Jo, už jsem jako mírně, jak to říct, nalomen. Já nevím, správný slovo. Ale mně to nepřišlo až tak jako těžký, že bych chtěla dostat rage. Těcho, tebe se nikdo neptal. Vážně, dečko, ten tady Maki přímo přede mnou, nějaká červená žaba, co má na hlavě místo nějaký jako, místo čehokoliv. Tyva, to se spadl, ty vole. Dlouhá cesta ještě pro Vendu. No a cože jsem to chtěl říct, že měl na sobě takový ten dopravní kužel. Dopravní kužel. No já jako prostě teda... jako ten... Čepici, víš, takovou no, jasný, měl jako dopravní kužel. No jasný, já teďka tady mám žábu, která má třeba brejle, jo, druhá, co má brejle, a Václav už se nebaví čekat, já na tebe kašlu, já ne, ježiš, chvilku ještě vydrž, bože, už jsem zase 76 metrů. Můžu já za to, že dur, ty vole, hej, tak, ale to už není normální, jako. Nečekám, to je skáč, jak jako? Dál. Ne, samozřejmě, že čekáme. Samozřejmě, Vendo, bez jasně. Tebe bych v životě nikam nešla. Jo, to známe. Právě moje postava zemřela. No to je nemilé. Takže Maki je minus 110 metrů. Proč já nemůžu nahoru? Ne, nejsem, jsem na checkpointu. Ty máš ten... Já jsem teďko spadl až úplně dolů. Rozhodně na ní, nečekáme a skáčeme. Jasně, tak neštěkej na mě, děkuju. Skáčeme dál, teďka jsem tmavě zelená žába. A v celku, no, je to takový divný, takový špenát jsme. Tady vyskočíme, tady byl to, tohle byl takový bubenkok, ale zkusíme to ještě jednou, opět moje žába. Teďka mě zajímá, jakou budu mít já teďka barvu. Já jsem zelený, teďko kompletně jako normálně konečně žába, jo. Teďka jsem opět modrá. Asi prostě jiná barva mi není souzená. Super. Tak já umřu. Jinou si nezasloužíš za to, jinou že na mě si... nečekáš. Jako s tím, jak umírám, tak asi na tebe jako čekám. Jo, takhle. No tak aspoň něco. Asi jsem chytila syndrom Václav a furt umírám. Cože? Jak jako syndrom Václav? Promiň, ale to... furt umírám teďka. Takže za to vlastně... já nemůžu. Jo, můžeš. Jak? Jsi mě nakazil. Do prčic, místo toho, abych šla... No to je jedno, ještě to zkusím. Maki už začíná ztrácet nervy? V celku jo. Takže se teď... Cože? Lidu se nadechneme. Vezmu si tady svůj hroznový cukr. A jdeme skákat dál. Je tady nějaký secret. Jaký? Nevím, tady pod tím je velká žába. A jde si se mnou povídat. Tak jsem si jenom popovídala. Dostala jsem aspoň něco, dostanu se aspoň nějak nahoru. Tady má nevím, jak se dostanu nahoru, jo, ale musíme to nějak zjistit. Trošku mě už štve ta hudba. Nelíbí se ti hezké piano? Jako, moc už ne. Jak jako už ne, to jako, se ti má líbit. Už je to takový otravný už. Maki, já jsem se dostal konečně dál. Už jsi u toho checkpointu? Jo, jsem tu. Ne, já jsem Kde jsi spadnul? Já už to nehraju. Kde jsi spadnul? Ta moje postava... se dotkla tý podělaný zdi a ono jí to odšvihlo pryč a já už jsem zase úplně dole. Takže já to nehraju, prosím, jo? Já vím, možná nebudu stresovat. Je, teďka jsem hezká žlutá. To je moc hezký. Žába furt teda nejsem, ale jsme žlutý. Nebudu Vendu
trápit, bude to krátký video, ale to vám asi nevadí, protože já chci ještě točit dneska a musíme to včas ukončit, takže to ukončuju teďka. Snad se vám Vendu Fridge líbil, mě v celku ano. Ne. To je zvědavá, co vymyslí příště. Ne. Ne. A my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Ne.